den, vítejte u našeho historicky druhého podcastového speciálu Basketball Focus. Blíží se evropský šampionát mužů, na kterém bude český tým obhajovat skvělé sedmé místo z roku 2015. Jenže národní tým z různých důvodů neodjíždí do Rumunska v nejsilnějším složení. V kádru je hodně nováčků, a tak se pokusíme nastínit, na co Ginsburgova parta reálně má. NBA zažila hodně horké léto, kdy spousta velkých jmen změnila působiště. A na úvod podcastu se ještě vrátíme k vystoupení českého týmu na domácím mistrovství Evropy žen. Ve studiu vítám komentátora ČT Sport Jakuba Bažanta. Dobrý den, ahoj. Davida Švába z ČTK. Dobrý den. Basketbalového analytika Michala Syrového. Zdravím. A Jirku Kalembu z webu ČTSport.cz. Ahoj, dobrý den. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Na úvod se ještě krátce zastavme u evropského šampionátu basketbalisté, který se na konci června konal v Hradci Králové a v Praze. Pro český tým skončil turnaj vlastně už po dvou dnech a porážkách od Ukrajiny a Maďarska. Nic na neúspěchu nemohla změnit ani závěrečná výhra nad Španělkami, pozdějšími mistryněmi Evropy. Zajímalo by mě, Jakube, jak jste hodnotil možná trochu alibistický postoj vedení českého týmu, který po závěrečné výhře vyzníval tak trochu stylem, zase tak moc se nestalo, k postupu chyběl kousek. Prohrát se může, to se stává i lepším týmům, i ruská reprezentace ženská měla velký propad, takže samotná prohra asi by nebyl takový problém nebo špatný výsledek, jednorázový by určitě nebyl žádný problém a měl by to přijmout nějakým způsobem jak fanoušci, tak novináři. Problém nastává v okamžiku, kdy ten výsledek je opakovaný, kdy máme za sebou takové úspěšné roky, jaké máme a kdy na obzoru není ani stín náznaku, kudy dál. Alespoň já jsem ho nezaznamenal, nechci rozhodně křivdit. Poctivě jsem si prošel zápisy výboru České basketbalové federace, kde jsem se dozvěděl, že na posledním zasedání výbor přijal zprávu Lubora Blaška a Ivana Beneše a žádný tiskový výstup nebo další věci jsem nezaznamenal. Takže jenom konstatuji, že se na mě někteří funkcionáři velmi zlobili, když jsem na pomistrovství 2015 říkal, že to je nejhorší výsledek československé a české ženské basketbalové reprezentace v historii. Bohužel, a říkám to velmi nerad, na má slova došlo opět a ten výsledek je ještě horší. A znova říkám, nedostal jsem se žádnému materiálu, který by říkal, tak pozor, musíme udělat tohle a musíme začít zejména u mládeže, protože o tom jsem mluvil s vynikajícím odborníkem Michalem Velenským, který učí na fakultě tělesné výchovy a říkal, jestli nezačneme zcela zásadně u mládeže, tak se nikam nedostaneme. Překvapilo vás téhle souvislosti, že v pozici hlavního kouče zůstal trenér Ivan Beneš? To asi nemyslím, že zůstal. Dávali analýzu na posledním výkonném výboru a tam si výkonný výbor řekl, že na příštím zasedání 18. září oznámí nový realizační tým, takže otázka, jestli tam bude Ivan Beneš, nebo jestli to bude úplně nové jiné složení. Takže to si musíme počkat až do té půlky září, jak to vlastně dopadlo. Ale myslím si, že to je trošku pozdě na to, když už v listopadu začíná nová kvalifikace, že už by se mělo vědět trošku dřív, aby se ten nový realizační tým mohl připravovat na kvalifikaci. Ale určitě to není tak, že by těch trenérů bylo málo. Já bych víceméně souhlasil, jen bych chtěl vlastně dodat, že mi nepřijde úplně ideální vyhazovat trenéra po dvou soutěžních zápasech, protože Beneš reálně víc jich nevedl. A na druhou stranu je pak možná jako dobré se ptát, jestli vůbec měl vést tu reprezentaci. No ono je samozřejmě teď ještě otázka také, když se podíváme na to české trenérské prostředí, v podstatě tak stojíme před otázkou, kdo vlastně by tu reprezentaci vést mohl, kdo tady je s takovými zkušenostmi, s takovým renomé a s takovou pozicí, že by si mohl u toho týmu získat respekt, pakliže se nechceme třeba ohlížet po nějakém zahraničním trenérovi či trenérce. Je to zkrátka jako velice složitá situace, jako velmi citlivá, asi jako na mnohem delší analýzu, než kterou jsme tady vůbec schopni obsáhnout, takže to jsou všechno faktory, které v tom samozřejmě taky hrají roli. No. A podle zdrojů, které si nepřijí být jmenovány, můžeme pravděpodobně očekávat, že ten trenér nebude mluvit česky. Takže uvidíme za těch 14 dní, nebo vlastně půli září. Když se ještě vrátíme k těm třem utkáním, v čem jste spatřovali příčiny toho neúspěchu? Já myslím, že to by bylo na hodně dlouhý rozbor,
co mě tak napadá bezprostředně, je potřeba se na to podívali skutečně jako odborníci, trenéři, analytici. My se samozřejmě o to snažíme, ale aby to mělo smysl a hlavně, aby to v budoucna nějak fungovalo, tak by právě byla potřeba ta analýza, ke které pravděpodobně zatím nedošlo a je otázka, jestli k ní dojde, už jsem o tom vlastně mluvil. A mě velice hlavně mrzelo, že ta atmosféra v reprezentaci asi nebyla úplně ideální a ty náznaky prosakují vlastně i poté. Například Ivona Burgrová se vyjádřila, že teď je konečně čas opravdu se podívat na ty problémy zblízka. V zápětí odešla z USK. Možná diváci znají dopis Kamily Štěpánové, která doslova prohlásila, že nechce mít s českou reprezentací nic společného. Samozřejmě můžeme spekulovat, jestli má pravdu, jestli je tam nějaký osobní, to není. Ale to jsou všechno věci, které rozhodně neprospívají budoucnosti jakékoliv reprezentace. Musím souhlasit s Jakubem, že tam ten asi největší problém byl, že ten tým netáhnul kompletně za jeden pro vás, že i z těch pozápasových rozhovorů a tiskovek bylo cítit, že hráčky úplně za trenérem nestojí, což je ale trošku chyba jakoby na obou stranách, že samozřejmě trenér si asi nebyl schopný zjednat na takový respekt, jaký by potřeboval, zároveň ale se v týmu chyběl nějaký lídr, který by to stmeloval a řekl bych, že teď jsme prostě na šampionátu, musíme všichni táhnout za jeden pro vás a ne naopak to třeba proti tomu trenérovi otáčet. Pak jako můžeme samozřejmě hledat nějaký detaily, jako asi třeba možná špatně načasovaná forma, že bylo vidět, že ty výkony mají gradující úroveň až na tom šampionátu, že prostě ty přípravné zápasy předtím byly proti slabším soupeřům a ty hráčky nebyly zvyklí na to tempo, jaký pak předvedla Ukrajina, Maďarsko a až proti Španělsku to už mělo tu úroveň asi jakou si představovali. A můžeme takhle po těch detailech toho hledat spoustu, ale řekl bych, že ten hlavní problém byla asi ta atmosféra vnitř týmu. Ženy mají svůj eurobasket za sebou, mužům za několik dní začne. Už po druhé budou šampionát hostit města ve čtyřech zemích. Letos se konkrétně jedná o Helsinki, Tel Aviv, Istanbul a rumunskou Kluž. Jak mimochodem hodnotíte tenhle systém s rozptýleným šampionátem po Evropě? Když to vezmu čistě z diváckého hlediska, tak fakt, že prostě v každé té skupině je domácí celek, tak je to určitě dobře pro atmosféru. Co se týče samozřejmě logistiky pro týmy, rezervování, ubytování, jestli postoupíte, nepostoupíte, s tím vším kalkulovat. I pro novináře je to prostě poměrně složité, protože třeba teď, když český tým postoupí z Kluže, tak se musíte nějak dostat do Istanbulu. Před dvěma lety to bylo zase přejezd přes půl Evropy z Rigi do Lille. Tak to samozřejmě není úplně nejlepší. Ale co se týče té atmosféry, tak když se potom na to podíváte, na ty highlighty, v podstatě i na tom místě máte mnohem menší počet zápasů, to znamená, že ti diváci, a většinou je to tak, že opravdu tam není moc daleko z většiny těch zemí, tak můžou vytvořit vlastně takovou celodomácí atmosféru toho šampionátu. Pak samozřejmě přijde playoff, Francie i Turecko jsou jako basketbalem poměrně zasáhlé země, takže tam o tu kulisu se nebojím v Istanbulu vůbec, v Lille to potom, to před dvěma lety bylo také fantastické, takže pro mě tohleto z pohledu diváka, fanouška, televizního, ať už na místě, tak je to asi fajn, horší to určitě samozřejmě pro logistiku týmu a plánování, jak jsem říkal, toho ubytování a věcí s tím spojených. Tohle to souvisí s návštěvností, podobným stylem už se vydává i fotbal, v basketu už to bude i mistrovství žen, že už bude v Lotyšsku a v Srbsku. Chtějí prostě mít plný haly, pokud to jde, a proto to vytváří tak tímto systémem. Já to hodnotím jednoznačně kladně, zbytečně se nemusí vystavovat nový haly, rekonstruovat i stávající, většina zemí má aspoň jednu funkční halu na basket. Na druhou stranu negativem je, že se ten basket vyváží i do zemí, které jako na aktuální mistrovství reálně nemají co dělat. Letos je to případ Rumunska, kdy přes kvalifikaci by se tam reálně nemohli nikdy dostat. To mi úplně jako fajn nepřijde a spíš bych to viděl do budoucna tak, že se nejdřív vlastně vybere těch 24 soutěžících týmů a následně se pak to
pořadatelství bude rozdělovat dle jakéhokoliv jako klíče. Taková perlička jenom pro posluchače, pro zájemce. Vlastně náš tým si samozřejmě věří, což je správné, takže si musel zabukovat letenky do Istanbulu, ale pokud by, nedej bože, se stalo, nechci to přivolat, nepostoupil mezi ty čtyři a nepostoupil do Istanbulu, tak ty letenky samozřejmě propadnou. No. Takže v dnešní době, kdy jde o peníze až teda v první řadě, a pro ty, dejme tomu, finančně slabší federace, to je docela i rána. Je to okrajová záležitost teda na druhou stranu. Kdyby se postoupilo a ještě se postupovalo mezi 8, tak to každý samozřejmě rád dá. A navíc by byl problém najednou ze dne na den dostat 20 letenek z Kluže do Prahy, takže tam prej hrozí, že by tam museli i třeba o 2 dny zůstat díle, než by celý tým dostali zpátky domů. A propos, český tým absolvuje své zápasy v rámci skupiny C právě v rumunské Kluži, a to s týmy Rumunska, obhájců titulu ze Španělska, Maďarska, Černé Hory a Chorvatska. Co říkáš, Michale, síle téhle skupiny a na jakou bilanci by mohl český tým pomýšlet? No, za současné situace nemohl být vlastně český výběr v lepší skupině, protože kdyby se provodil s jakýmkoliv jiným týmem z jakékoliv jiné skupiny, tak ty šance na postup budou mnohem nižší. Vlastně je to díky Rumunsku, protože to reálně, jak už jsem říkal, na tom mistrovství nemá co dělat. Má jednoho trochu slušného hráče Moldovanua, který má několik zkušeností třeba z VTB ligy, ale jako reálně tu kvalitu tým rozhodně nemá. Druhým špatným týmem ve skupině bude Maďarsko. To je víceméně jako kvalitativně na tom stejně jako Rumunsko, plus má navíc skvělého křídelníka Hangu, který můžeme srovnávat s naším Veselým úplně klidně, byť jako nehrají stejné posty, ale Maďaři měli jako velmi špatnou přípravu, vyšli jim v zásadě jen 2 zápasy v červenci se Slovenskem, pak ještě 2x vyhráli doma v srpnu s Islandem, ale to opravdu jako nejsou úplně soupeři, na které narazí v té naší skupině, když nepočítám Rumunsko. Vlastně střetl se s nimi i český výběr, vyhráli jsme s nimi ve Slovensku o 30 bodů, a reálně je to tým, se kterým můžeme v pohodě vyhrát a rozhodně v tom zápase, pokud se neobjeví nová zranění nebo absence, budeme favoritem. Horší už to bude v zápase s Černou Horou, protože to bude hlavní soupeř českého výběru v souboji o 3. místo. Vlastně klíčový bude souboj z jejich centry, zejména s Vučevičem. Ten vlastně hraje za floridské Magic. A myslím, že to bude divácky rozhodně nejzajímavější zápas českého výběru a bude to zajímavé i trenérsky, protože v tomhle zápase bude muset Ginsburgova parta aplikovat hodně často zónovou obranu, respektive zduhování Vučeviče, a když se to vydaří, úplně klidně můžeme vyhrát i s Černou Horou. Pak 2 horcí favoriti na zlato nebo minimálně na stupně vítězů. Chorvatsko. 2 roky zpátky jsme s nimi vlastně vyhráli o 21 bodů. Dnes je to reálně soupeř mimo jako náš basketbalový svět, protože tam za ně hraje dvojice Bogdanovič se Šaričem a vlastně reálně dokážou tihle ti dva dotáhnout Chorvaty na stupně vítězů a úplně klidně se dokážu představit, že by samotný turnaj mohli vyhrát. A vlastně ten reálně nejsilnější tým a favorit úplně celého mistrovství, to je Španělsko. V roce 2013 jsme s nimi prohráli vlastně o 21 bodů v základní skupině a letos s tím, s čím jedeme do Rumunska, ten výsledek nemáme reálnou šanci zlepšit. No. A přestože Španělům chybí hráči jako Juj, Rez, Mirotic, reálně nemáme na jediném postu lepšího hráče a o střídačce už se asi nemusíme ani bavit. Když to teda zhodnotím, nejpravděpodobnější se mi jeví 2 výhry s Rumunskem a Maďarskem. S Černou Horou rozhodně nebudeme favority, vyhrát ale můžeme. A se Španělskem a Chorvatskem by se měli ty nejvidíženější hráči rozhodně šetřit, protože tam nejsou téměř žádné šance na jakýkoliv bodový zisk. Já se bojím jediné věci, jak se zmiňoval ty Rumuny, tak trošičku si myslím, že naší nevýhodou v tomto zápase je, že to je jejich vstupní zápas, je to jejich první utkání. A prostě domácí mistrovství pro
takovýhle tým, který prostě může jenom překvapit, tak se trošičku obávám toho, co jako potíhou té atmosféry a té jejich přemotivovanosti, čeho můžeme být svědky s ohledem na to, jaké množství zkušeností nebo spíš neskušeností ten náš výběr má. Ale samozřejmě jako papírově bychom přes ně přejít měli. Maďaři taky nevypadají, řekněme, kromě Hangy, který teď soupsal Barceloně, tak nevypadají úplně jak nedupaně. No a když se zmiňoval ty Chorvaty, tak tam opravdu si myslím, že v tom zápase před 2 lety nám vyšlo, Kuba to samozřejmě ví taky, úplně všechno, co vít mohlo, takže tam si trošičku jako bojím toho, že ta touha po odvětě od Chorvatů asi bude velká. S Černou Horou tam uvidíme právě přesně ten náš velký neduch, ten nedostatek, který máme, což jsou centimetry a prostě absence některých podkošových hráčů, protože pod košem má Černá Hora prostě strašnou sílu v podobě toho Učeviče z Orlanda. No a Tyrese Rice je taky jako euroligový šampion a výborný střelec, takže já bych věřil jako postupu s bilancí třeba 2, možná 3 výher. No. No, s tím já souhlasím, akorát bych teda úplně nepodceňoval to Maďarsko, neřekl bych, že úroveň Rumunska, myslím si, že pokud se jim to sejde forma, tak jsou schopní hrát na podobný úrovni jako my, což minimálně ukázali v kvalifikaci na minulý mistrovství Evropy, kdy nás u nich doma teda hodně potrápili a málem na náš úkor postoupili. Protože mají silného pivota Kelemena, pak tam mají jednou velmi dobrého střelce, plus teda Hangu, který je jako univerzální. Ale myslím si, že bychom je měli porazit a poprat se s Černou Horou o 3. místo. Když se povede porazit Černá Hora, tak pak budeme hrát s Chorvatskem o úplně ideál 2. místo, ale myslím si, že to 4. až 3. místo ve skupině je takový jasný předpoklad, jak by to mohlo dopadnout. Možná bych se jenom krátce připojil k tomu, že taky vidím jako klíčové to utkání s Maďarskem. A musíme si uvědomit, jestli se nepletu, že to bude 3. zápas náš, a že v předchozích utkáních budou viset soupeři na Tomášovi Satoranském. A Maďaři, kromě Hangy, mají ještě Wittmana spíš a Kellera. Prostě to není tým, který by šlo opravdu podcenit a navíc tady připomínám, že hráli s Němci, prohráli o 2 body, 65-67. Takže to je si myslím velice, velice slušný výsledek, takže já opravdu to utkání s Maďarskem považuji pro naše postupové ambice za absolutně klíčové. Co ukázala česká příprava, Jirko? Ukázala několik věcí, ukázala, že ten tým rozhodně je velmi bojovný. Nevypustí opravdu nic. Ty zápasy, které jsem viděl, to znamená ty domácí a část toho zápasu v Gruzii, druhého zápasu v Gruzii, tak ukázali, že prostě ten tým opravdu se nechce vzdát. Je hodně spoléhá samozřejmě na obrané nasazení a prostě nechce nic vypustit. To je strašně sympatické a myslím si, že tohle to prostě jako bez jakýchkoliv výmluv s tím můžou nastoupit do jakéhokoliv zápasu a to jim je ke cti. Samozřejmě ukázal také to, že prostě českému týmu chybí centimetry, když tady se prostě pod koš postavil Semih Erden, byť já prostě o něm tvrdím, že prostě nevím, jak mohl se nějak dostat do NBA, protože mi nepřijde jako úplně pohybově a střelecky šikovný, ale prostě centimetry mná a jakmile se prostě takhle pod koš postaví bratři Gasolové proti českému týmu, nebo ten zmiňovaný Vučevič, tak zkrátka tam není nikdo, kdo by se jako výškově s ním mohl měřit. Samozřejmě Patrik Aude, velmi bojovný pivot. Martin Peterka, který se v přípravě blízkl velmi sympatickými výkony, se také bude snažit, také nic nevypustí. A samozřejmě všechno bude stát na výkonech Tomáše Satoranského, který ale prostě, bylo to vidět v té přípravě, dostává už třeba při vyvážení míče někdy hodně zabrat a český tým ho prostě nemůže nechat, protože bez jeho zapojení do hry a bez toho, aby mu to prostě ta obrana, řekněme, neotrávila takzvaně, tak prostě nemůžeme na nic pomýšlet. Takže Tomáš Satoranský alfa omega a to nasazení každého, kdo na tu palubovku přijde, je prostě fajn, ale musí se k tomu samozřejmě pak přidat i další věci, jako je střelba, jako je dobrá spolupráce, jako jsou doskoky, aby se ta mozaika složila v něco, co bude mít nějaký úspěch na evropské scéně. Velkým tématem byla absence některých opor, zejména nedávného vítěze Euroligy Jana Veselého z Fenerbahče Istanbul, který se v dopise omluvil z přípravy pro velké psychické a fyzické vyčerpání ze sezóny a sdělil, že se po svatbě chce věnovat novomanželce. Co se dá, Jakube, k takové omluvě říci? Já
jsem úplně přesně teda neviděl ten dopis. Samozřejmě musím věřit to, co bylo prezentováno, to s tím určitě nemám problém, ale když je dotaz na Honzu Veselého, případně další absence, tak já bych byl dalek prostě dělat z těch hráčů zločince, protože prostě se omluvili z reprezentace. Jednak, když se rozhledneme po dalších týmech i dalším reprezentacím, se omlouvají hráči, na které fanoušci spoléhali. A pak prostě tvrdím, že, a taky jsem to napsal na Facebook, vzbudilo to velkou nevoli, že základem vztahu k reprezentaci je dlouhodobá vzájemná prostě komunikace a prostě na tom vztahu se samozřejmě oboustranně, to souhlasím, oboustranně se na to musí pracovat. Honza se omluvil, musíme to respektovat, nic jiného nezbývá, ale teď jde o to, aby těch absencí a omluvenek do budoucna nepřibývalo. A proto se vracím ještě k tomu, co se třeba objevilo u žen, a konkrétně v případě vítězky francouzské ligy Kamily Štěpánové, která prostě to vyhrotila a řekla, že prostě není spokojená s jednáním v reprezentaci, s komunikací a s tím, jak k ní trenéři přistupovali. No a takhle by to prostě nemělo být, něco by se s tím mělo dělat. Ono samozřejmě Honza Veselý je, řekněme, co se komunikace s ním týče, trošičku svéráznější typ. My s Davidem to víme třeba po finále Euroligy v Berlíně, kdy samozřejmě prohrál finále, ale jenom kolem nás prošel v mixzóně. A také z určitých zdrojů vím, že třeba když ze strany federace je kontaktován, tak to někdy zabere dny, třeba než zareaguje. Takže ono to asi nevidíme do toho úplně, ale myslím si, že Honza není úplně ten, řekněme, typ na nějakou jednoduchou komunikaci. A s tímhletím se samozřejmě i k tomu asi celému tématu musí přistupovat. Asi není žádným tajemstvím, že v minulosti samozřejmě trošičku se k němu český basketbal, když odešel do zahraničí, jasně ještě jako dorostené, zdá se říct junior, nezachoval úplně ideálně, takže nevím, nakolik třeba si tuhletu nějakou zatrpklost v sobě nese. To, že měl samozřejmě těžkou sezónu, to se o tom se nedá pochybovat. Na druhou stranu třeba Jirka Velš, tomu se má teď v krátké době narodit potomek a také jako do reprezentace šel, takže asi prostě každý si ty svoje důvody vyhodnocuje jinak a to, co pro něj reprezentace znamená, vyhodnocuje jinak a dává tomu určité priority. My to samozřejmě nemůžeme úplně nějak univerzálně soudit, to bych jako řekl naprosto správně, na to má prostě právo, ale vzhledem k tomu, že se jedná o nejlepšího českého basketbalistu posledních let, tak je to prostě strašná ztráta a to on přece musí vědět, že jako ten tým samozřejmě nebude takový, jaký byl před 2 lety. Doufejme, že třeba v budoucnosti se zase na ní bude dát spolehnout. Já bych tomu jenom dodal, že souhlasím s váma, že se mu nemůže nic vůbec vyčítat, ale jako faktem zůstává, že vlastně všichni jeho spoluhráči z Fenerbahce reprezentovat budou. Ať už je to Dixon, Bogdanovič, Datome, Šlukas, Mahmutoglu, ale znova dodávám, nic mi mu jako nevyčítal, to je jenom taková drobná poznámka. No to je fakt. Já chápu, že prostě, když měl na konci července svatbu, chce jít na svatební cestu, trošku si to užít a pak by se měl prostě na poslední chvíli připojovat k národnímu týmu, nebude připravený, mohl by si trošku pokazit renomé, riskovat zranění. To všechno chápu. Na druhou stranu, kdyby chtěl opravdu hodně reprezentovat, tak si to zařídí podobně jako Tomáš Satranský, který tu svatbu si prostě naplánoval dřív, stihnul mezi tím ještě udělat svůj vlastní kemp a chtěl v té reprezentaci být, i protože to je možná poslední šance, kdy si ten tým v takovémhle silném složení může představit. Jenom ještě taková věc. Jedna věc je to samotné odmítnutí nebo omluva, a druhá věc je to načasování. Já prostě zase nevidíme do toho, nerozumím tomu, proč vlastně celou dobu se jako z Honzou počítá a pak de facto ani ne měsíc, ani ne 3 týdny před vlastním šampionátem se zjistí, že vlastně klíčový muž vedle teda Tomáše naší reprezentace nebude. A tak prostě nevím, jestli je to vysloveně chyba Honzy, že se omluvil pozdě, nebo je ta chyba jinde. Ale v každém případě to je nepříjemné pro jakýkoliv realizační tým, který samozřejmě, kdyby to věděl hned po skončení nejvyšší soutěže, tak se může
připravovat jiným způsobem. Prostě bude vědět, že Honza Veselý není a přizpůsobí tomu všechno možné přípravy. Vedle Veselého chybí také pracovitý Pavel Pumperla, střelec Black Shelp a poctivý Petr Benda. Michale, jak významné jsou to absence? A dají se v současné situaci nějak nahradit? Jako ve zkratce, absence jsou významné a nahradit se nedají. Víceméně to, když nepočítám Honzu Veselého, tak tím druhým nejdůležitějším je absence Blakea Shelba. U této absence je zajímavé, že on by se v zásadě nahradit dal dalším hráčem, co nejde, a tím je David Jelínek. Jenže David Jelínek nebyl nominován loni do finálních 12 hráčů a letos nebyl ani v širší nominaci. Nejspíš je to uspůsobeno tím, že si nesednu s trenérem Ginsburgem, ale je to reálně velká škoda. Nejde ještě navíc Balvín a nahradit nemá kdo tyhle ty hráče. Nikdo nemá takové zkušenosti. Jelínek letos například hrál 3 zápasy v playoff proti Realu Madrid. To jsou jako zkušenosti, kteří kluci z Edinburgha reálně nemají, byť můžou hrát Ligu mistrů nebo jiné soutěže. Je fakt, že zrovna ta absence Ondry Balvína pod košem tam dávala určitou naději, že přesně by se podařilo vykompenzovat, ať už řekněme pracovitost Petra Bendy nebo dynamiku Honzy Veselého, ale měl problémy s kotníkem a bude se snažit jako zaujmout Gran Canary, takže chápu, že třeba taky nechce riskovat, že by se to třeba obnovil to zranění. Tomu se dá naprosto rozumět, ale jako nahradit to už nemá kdo zatím. Ale možná bychom to mohli obrátit do té pozitivní vlny. Řekl bych, že s reprezentačním skokanem léta je rozhodně Bohačík, který prostě hraje úžasně, tomu není moc co dodat. A skvělé výkony odvádí Martin Peterka i Martin Kříž, ale tam je prostě jedna realita, kterou si musí všichni uvědomit, ti hráči, ta bojovnost na té úrovni, o které mluvil Jirka Kalemba, s tím naprosto souhlasím, ale ta nestačí na té, a já vím, že to tak nemyslel, ale to je prostě málo a těm klukům prostě chybí minuty v těžkých zápasech. Já jsem se díval, oni totiž nehrají ani v Kooperativa NBL. Peterka má 13 minut na zápas naší soutěži, Kříž 16 a ve FIBA Champions League měl Peterka 6,4 minuty a Kříž 11,3, takže prostě ty kluci nemají ty zkušenosti. A co si budeme povídat zatím v té přípravě, neschazují vůbec jejich výkony, ale prostě nesetkávali se s takovými obránci, s jakými se budou setkávat na mistrovství Evropy. Takže ta jejich hra může potom vypadat docela dobře jinak. Na jakého hráče se nejvíc těšíte a kdo je pro vás největším favoritem Eura? Jestli teda můžu začít, tak já bych řekl jméno Luka Dončič. To je 18-letý slovinský megatalent evropského basketu, dokonce jsem včera četl na serveru Ringer, že to bude možná nejlepší neameričan 21. století. Jak jsem říkal, 18 let, hrál za Real Madrid, měl asi 20 minut na zápas v Eurolize, něco pod 10 bodů. Teď v přípravě dal 15 nebo 17 bodů Chorvatům. Naprosto komplexní hráč, dribbling, nájezd, vidění, inteligence, prostě fyzický fond. Bude hodně vysoko na draftu příští rok, samozřejmě záleží, jaké, ale určitě se týmy o něj poperou. A to je budoucnost evropského, možná světového basketbalu a na toho teda, jestli se na ten zápas Slovinců třeba dostanete nějakým způsobem, jestli budeme vysílat třeba v playoff, nebo jestli budete sledovat někde na webu, tak Luka Dončič, každopádně určitě všichni, kdo sledují Euroligu a basket, tak o něm vědí, ale pokud někdo třeba ještě o něj nezavadil, tak na toho já se teda jako těším úplně všeho nejvíc. Mně se líbí srbský basket, takže já v podstatě nemám tam vyloženého favorita, tak si jsem zvědav a těším se na Srby. A jinak, že bych tady musel dávat na odiv jako vlastenectví, ale já se i těším na to, jak si třeba právě Jaromír Bohačík poradí s těmi našimi soupeři a obránci, jak mu to prostě půjde a jak se dokáže třeba, přál bych mu to ještě zlepšovat, ještě víc proti přípravě v těch mistrovských zápasech. A teda taky nechci být úplně jako, že jen protože to, že jsou to Češi, ale se opravdu nejvíc těším na Tomáše Satoranského v té roli opravdu velkého vůdce týmu s tou chutí, kterou bude mít se ukázat po sezóně v NBA. A jsem zvědavý právě na to, jak to zvládne. Pokud bych měl říct jasného favorita, tak je to samozřejmě Španělsko, protože
má rozhodně nejnabitější kádr ze všech účastníků, zvlášť když se v Srbsku některé velké opory chybějí. Samozřejmě o medaile by se měli prát i Francouzi. Velkým překvapením podle mě může být Lotyšsko, zvlášť když mají k dispozici Porzingise. I tím lehkým výkonem proti nám v generálce ukázali, že sílu být budou. Rozhodně souhlasím s Jirkou, že Luka Dončič by mohl pomoct Slovinsku udělat taky velmi dobrý výsledek, zvlášť ve spolupráci s Goranem Dragičem. A který se byl učit ve prezentaci vlastně tím šampionátem. Ano. A navíc mají americkou posilu Antonio Randolfa pod košem, takže i ty budou podle mě takým černým koněm. Já bych víceméně souhlasil s tím, co jsi tu řekl, Španělsko jasný favorit. Úplně bych nezatracoval Litvu, protože teď byla dvakrát za sebou ve finále na mistrovství Evropy vlastně. A černý kůň, souhlasím, Lotyšsko v přípravě hrál skvěle a reálně ten tým nemá jedinou slabinu, je to taková demoverze Španělska, si myslím. Ale jako z hráčů se těším na Vučeviče určitě v naší skupině a z jiných skupin například Šengelia z Gruzie si myslím, že bude rozhodně zajímavý. Ale je ten Krista Porzingis, kterého zmiňoval David Lotyšská, jako do NBA vlétl jako hodně suverénně, přezdívají mu vlastně jednorožec, protože prostě tak vysoký hráč s tak ohromným rozsahem dovedností se také úplně často nevidí, takže uvidíme. Takhle jsem se podobně třeba těšil na Jonase Valančiūnase před několika lety a takhle si myslím, že bude určitě hodně zajímavý on a jeho výkony. Připomínám, že všechny zápasy českého týmu na Euro budete moci sledovat v přímých přenosech na ČT Sport a webu ctsport.cz. Mimochodem, Jakube, vy už máte letenku do Istanbulu? Do Istanbulu mám letenku zamluvenou a doufám, že nepropadne. Z Evropy zaměřme do zámořské NBA. Její další ročník začne až v říjnu, ale basketbaloví fanoušci sledovali dění uvnitř soutěže i během léta. Personální šachy završila nedávná výměna Kyrieho Irvina z Clevelandu do Bostonu. Jirko, byl to překvapivý tah a co může udělat s rozložením sil ve východní konferenci? Překvapivé bylo podle mě to oznámení Kyrieho Irvinga, že nechce být v Clevelandu, že by si přál být vyměněn. To do té doby se dalo spíše jako spekulovat, jaký mezi jím a LeBronem Jamesem může být tak, jaká tam může být chemie. Clevelandu to klapalo tak, že prostě byl třikrát za sebou v finále, jednou dosáhl na titul i díky trojce Kyrieho Irvinga v závěru sedmého finále. Ale prostě je to hráč, který jako asi cítil, že prostě potřebuje víc prostoru pro to, aby byl tou mega hvězdou toho týmu, což vedle LeBrona Jamese, přiznejme si, je prostě docela těžké. Takže spíš bylo překvapením ne to, jako jestli tedy odejde, ale kam. A ono zase na druhou stranu už to byla fáze toho léta, kdy už přesně, jak jsi říkal, že už několik hráčů změnilo působiště, tak jako kam vlastně jít. A nakonec tedy to vyšlo na největšího rivala současného Clevelandu. Co to může udělat se silami, těžko říct, protože zase Boston se vzdal dvou důležitých hráčů, Isaiaha Thomase a Jae Crowdera a také volby draftu, vlastně ta volba potřeba Brooklynu pro příští rok. Myslím si, že pokud třeba ještě Boston by někoho přilákal, tak by to mohlo udělat to, že by byla ohrožena ta pozice Clevelandu jakožto největšího favorita východní konference. Jinak ta konference bude spíše, řekně bych, ještě slabší, než byla loni. A nadupadnější bude víc západ. No. Tak uvidíme, co Kyrie Irving se zbytkem toho vlastně nově se rodícího týmu Bostonu, protože tam odešlo 11 hráčů, mám pocit, z té loňské soupisky, což je prostě hodně, takže uvidíme, jak jim to bude fungovat, protože ne vždycky to jde tak, že po takové výměně ten tým začne šlapat. Ale Brad Stevens je prostě strašně dobrý trenér, jak ukázal v posledních letech a nechme se překvapit, no, co pod Kyrie Irving, protože Kyrie Irving je samozřejmě fenomenální basketbalista, takže uvidíme, jak dokáže zlepšit své spoluhráče. Každopádně experti se kloní ke tvrzení, že vítězem tradeu jsou Cavaliers. Souhlasí i Jakub Bažant? No, já bych to neviděl tak jednoznačně. Můžu nabídnout takový názor člověka, který bez sporu má velkou váhu, a to je Bill Russell. Já jsem se s ním setkal osobně v roce 2007 a
On právě říkal, že vždycky je problém, když k jedné megahvězdě nebo velké hvězdě přijde další hvězda. A v tomhletom si myslím, že vlastně nastává složitější situace pro Cleveland, protože tam ta hvězda je daná a přijde tam velká osobnost, Thomas, ale jak si tihleti dva sednou, to se uvidí. Kdežto na té druhé straně vlastně v tom Bostonu vše se bude točit kolem Irvinga. Tam samozřejmě jsou částečně hráči, kteří už mají své jméno i zkušenosti, Hayward, Horford, ale pak jsou tam ti mladíci, ale prostě on tam bude ta mega hvězda, on tam bude ten lídr, takže vlastně, aspoň z mého pohledu, to je trošku jednodušší pro Boston. Navíc Danny Ainge je skvělý manažer, tak si myslím, že to tam všechno do sebe zapadne a zatím si nejsem úplně jistý, jestli to takhle všechno zapadne v tom Clevelandu. Tomuhle bych ještě jenom dodal, že ten trade ještě není schválen, protože teď byly zdravotní prohlídky a Thomas přišel do Clevelandu v neúplně ideálním stavu a vypadá to, že Cleveland ještě bude chtít dalšího hráče a tím by měl být jeden právě z těch mladíků, myslím, že Brown a Tatum tam jsou a jednou ještě budou chtít navíc a to už si úplně nejsem jistý, jestli Boston bude ochotný s tím souhlasit, ale ještě to jsou víceméně spekulace, každopádně trade ještě není doklepnutý dokonce. Je pravda, že ten zdravotní stav Isaiah Thomase hrál určitě velkou roli v tom, že ho prostě Celtics vlastně nabídli, protože on se stal opravdu jednak miláčkem fanoušků, byl nejlepším střelcem ve čtvrtých čtvrtinách z celé NBA v loňské sezóně. Je to prostě je to klíčový muž a to, že ho prostě jako Celtics dali, naznačovalo něco o tom, jak to s tím jeho zdravotním stavem může vypadat. On pravděpodobně nestihne ani začátek sezóny a je možné, že ta prohlídka odhalila něco vážnějšího na jeho boku, kvůli kterému vlastně nedohrál to finále konference. Takže já jsem také četl něco o tom, že by tam, když tak ještě byl nějaký další draft pick, uvidíme. No. Davide, spekuluje se o tom, že Boston by mohl v krátké době ještě jedno velké jméno přivábit. Stanice ESPN teoreticky zmínila třeba pivota Anthonyho Davise. Dostali by se pak podle tebe Celtics na konkurenceschopnou úroveň mistrovských Warriors? Tak není pochyb o tom, že pod košem posíly potřebují, aby úplně mohli pomýšlet na titul. Nejsem si úplně jistý, jestli by to byl právě Davis, zvlášť pokud by tam teda Irving nechtěl být v Clevelandu kvůli tomu, aby mohl být velkou hvězdou týmu a teď by mu převedli další hvězdu, tak nevím, jestli by to úplně klapalo. Myslím si, že to, že potřebují posílit pod košem, ukázali už tím, že z Detroitu získali Marcuse Morrise, za které obětovali Averyho Bradleyho, což je podle mě docela velká ztráta, protože myslím, že zrovna tady Jirkovi Tomáš Saturanský ve Facebook Live říkal, že je Bradley možná nejlepší obránce v celé NBA. Je to možná hodně černou práci a opravdu hodně platný. No. Takže ten si myslím, že jim bude chybět, ale získali za to power forwarda, který jim zase může pomoct v jiném směru, ale určitě ještě budou potřebovat k Al Horfordovi nějakého pořádného pivota. Spekuluje se o tom, že jsou v kontaktu s Andrew Bogutem, s Australanem, bývalou myslím jedničkou draftu, který sice má časté zdravotní problémy, ale určitě by jim taky byl schopný pomoct. Takže určitě nějakého pivota potřebují, ale nejsem si jistý, jestli to je úplně nějaká velká hvězda. No a další významnou změnu v létě zaznamenali třeba Chris Paul, Jimmy Butler nebo Paul George. Michale, který trade podle tebe dává největší smysl nebo kterého bys řekl, že danému týmu může přinést největší úspěch? Vůbec největší smysl podle mě dává trade Jimmyho Butlera z Chicago do Minnesota a ten největší smysl dává teda pro Minnesota a z hlediska Chicago už to tak jako růžově nevidím, protože vlastně Chicago dostalo za skvělého křídelníka zlepšen draftovací pick a Chrise Dana a Levina, což jako nejsou úplně nejlepší hráči a Minnesota víceméně za téměř nic dostala výbornou hvězdu a zajímavé to bude hlavně ze střednědobého hlediska, protože z Minnesoty se vlastně teď stává tým, do kterého budou chtít chodit veteráni za pár milionů, klidně i z toho důvodu, že nemají ještě vyhrané finále, tak nevemu smlouvu za 12 milionů, ale vemu smlouvu v Minnesota za milion s tím, že reálně mám šanci vyhrát finále. Nebo se dostat daleko prostě. Nebo se dostat, pak vlastně ten druhý zajímavý trade je Chris Paul, ten zjistil, že v Clippers, byť tam byly hvězdy, ten tým byl silný,
tak na titul reálně nemají. A vlastně ve 32 letech přišel do Houstonu. Reálně teď Houston má nejlepší rozehrávačsko-střeleckou dvojici v lize, protože ani Warriors se jim jako nemůžou dohromady rovnat na těchto postech. Pro Houston je navíc docela dobré, že za Paula nemusel dávat žádnou velkou hvězdu. Dal Clippers 7 hráčů plus ještě jeden draft pick do budoucího roku. Takže z Houstonu se reálně teď stává letos aspirant na minimálně finále konference a mají i šanci vyhrát v sérii na 7 zápasů s Warriors. A pak ten závěrečný trade Paul George. Já to úplně nechápu, z jakého důvodu šel za Westbrookem do Oklahomy. A myslím si, že budu trochu spekulovat, ale klidně se může stát, že Georgeovi vlastně skončí smlouva v červnu a Westbrook, pokud v Oklahomě neprodlouží do začátku letošní sezóny, tak bude volným hráčem a může se klidně stát, že oba dva se seberou a v červnu zamíří do Lakers. Na závěr ještě zmiňme jméno Carmela Anthonyho. O jeho neschodách s Philem Jacksonem a možném odchodu z Knicks se mluví už dlouho. Jirko, jak a kdy podle tebe tahle newyorská sága skončí? Těžko říct úplně kdy, protože u Carmela Anthonyho, musíme zmínit jeho čísla, on podepsal hodně velkou smlouvu v roce 2014 a ještě z ní musí, má ještě 2 roky a něco přes 50 milionů dolarů, takže to je suma, kterou si případný zájemce o Carmela Anthonyho musí připravit ve svém rozpočtu a platovém stropu. V podstatě to, že už jako Knicks s ním úplně nepočítají, to hovoří i to, že oni dělali nedávno promo na novou sezónu a on není na fotkách jako lístku nebo nebyl na té promo akci, takže opravdu tahle ta před několika lety úplně největší star na Manhattanu pomalu asi jako je na odchodu, ale otázku je kam. A je jasné, že by samozřejmě ho chtěl nějaký z aspirantů na titul. A já jsem vlastně četl článek, že jako, ale bylo to myslím ještě před tím příchodem Chrise Paula do Houstonu, že buď to Houston a nebo Cleveland. Dávalo by to samozřejmě smysl v tom, že by ty týmy byly teď naprosto nabité a připravené i hned konkurovat Golden State. Ale je tam prostě otázka platového stropu, toho, za koho by vlastně mohl případně Carmelo jít, protože jestli by třeba šel do Clevelandu, tak si myslím, že by se museli vzdát třeba Kevina Lava, aby jako z toho Knicks nevyšli úplně jako velký poražený. Samozřejmě si myslím, že úplně adekvátně už se teď nemůžou Knicks jako dožadovat nějaké velké hvězdy za Carmela Anthonyho, takže to bude spíš zase takové to několik hráčů, možná nějaký draft pick nebo výměna 3 týmů, jak to bývá obvykle. Těžko říct, ale kdy k tomu dojde a jako myslím si, že do začátku sezóny by se to ještě mohlo odehrát, ale do kanceláře Phila Jacksona úplně nevidím, takže těžko říct, ale jako co jsem tak četl, tak ve hře prostě Houston a Cavaliers jako takové nejlogičtější destinace pro Carmela, ale jestli to tak bude, tak to opravdu těžko říct. No. Myslím, že by mohlo být zajímavé, kdyby o tom třeba uvažoval i Washington a chtěl ho vyměnit třeba za Portra s Tomášem Satoranským, tak pro Tomáše by to bylo určitě velmi zajímavý, když má v New Yorku 2 bývalé spoluhráče ze Sevilly, Porzingise a Hernán Gomeze, takže myslím si, že jemu by se to líbilo. A možná by se dostali z takového toho trošku začarovaného kruhu ve Washingtonu, kde s ním nepočítají na tu jeho pozici, ale myslím si, že Washington asi o tom úplně uvažovat nebude. No. A hrát Madison Square Garden domácí zápasy taky není úplně od věci. No. Jenom takovou ještě perličku na závěr, že se zdá neuvěřitelné, že taková hvězda jako Carmelo Anthony si zatrénovala v Praze na Královce a natáčela reklamu v Berouně v Zelenině. To jen tak úplně na závěr. Tak to je z dnešního Basketball Focus podcastu vše. Děkuji za účast, pánové, vám posluchačům díky za pozornost a připomínám, že nás naleznete na obvyklých adresách webu čtsport.cz a taky na SoundCloudu, v iTunes, dalších podcastových aplikacích a nově také YouTube profilu ČT Sport. Na čtsport.cz si můžete poslechnout i naše další podcasty, ať už fotbalový, hokejový či cyklistický. Mějte se hezky a do příště naslyšenou.